Já zdravím všechny stalkery a diváky samozřejmě taky u další epizody legendární akční pecky Stalker Stín Černobylu. Máme tady další etapu, během který budeme prozkoumávat novou mapu, která se jmenuje Temný údolí. Můžeme se na ní podívat z výšky. Už tady máme spoustu tajných lokací, takže budeme hodně věcí užitečně získávat právě díky tomu. A potom tady taky plníme několik důležitých úkolů. A především se musíme dostat do laboratoří X18, které jsou tady, tady je vstup. Ale na to potřebujeme klíč, který má u sebe šéf banditů, který se jmenuje Borov. To je tady. A kromě toho tady máme značku nějakého unikového tunelu a tady značku nějaký trubky, kterou bychom se asi mohli dostat nepozorovaně do toho jejich bandického komplexu. Tak uvidíme, jak nám to půjde, protože tohle asi nebude žádný med. Šlo by na tu naši pušku přimontovat ten tlumič? Nešlo, škoda. No nevadí, když tak to uděláme jaksi hlasitou metodou. Tohle je nějaký chlápek. Сейчас будет вести на заброшенную фабрику. Это все, что я знаю, млям буду. Файн, Швейде, можешь жить, але ať už tě tu nikdy nevidím. Hej, pojď se. Pomoz nám zachránit našeho kámoše. Pojď za mnou. Znám dobrý místo na přepad. A díky za pomoc. My z povinnosti dluhy platíme. Jo, ale já jsem nic neudělal, já jsem teďka přišel. Kulka se jmenuje. No dobře, tak půjdem za ním, než nám někam uteče. Tady je to nebezpečný. Tady by ho klidně mohli sežrat nějaký mutanti. Dá práci, než tady tu oblast vyčistíme. Uvidíme, co nám řekne. Ale spíš by dával přednost tomu, aby se držel vzadu, jo? Jako já tu základnu baditu nějak zmáknu, ale když půjde s náma, tak je obrovský riziko, že to nepřežije. To bych nechtěl. O, pozor! Tady skáčou blesky. Doufám, že ví, co dělá. Tamhle v dálce to je ta budova laboratoří. Ale tam teďka ještě nemůžem. No, temný údolí je teda opravdu temný, zvlášť díky ty bouřce. Na povinnosti? Co lehko řekne a už udělá. Schovej se na druhé straně cesty. Brzy tady budou. Začni střílet, až začnu já. OK. Chovám se tady a přepadneme je. A to vyjde. Jdou. Máme teďka na radaru 4, to znamená 3 banditi. Nebo možná 2, pokud se počítá i ten zajatec. Už tu budou. Teda to jsou nervy. No. Co, už jsou blízko, ne? Už bychom mohli začít. Jo. Пуля, спасибо, друг. Я, блин, уже с жизнью попрощался. Поděkuj tomuhle stalkerovi, ten mi pomohl. Díky, brácho. Hodíme řeč. Co to děláš? No, hodíme tu řeč. Ale dal nám prachy a ještě optiku, ale to je paráda. Na severu je tábor banditů, na východě ta továrna, jasně, jasně. A pak ještě prasečí farma někde na jihu, jo? OK. Co víš o tom táboře? Musíme se tam dostat a najít
To je jejich šéfa, Borova. A je to prej bestie. Snad na to zmáknem. Co továrna? Je tam trezor, ale je hlídanej. To nic moc. Borov má polovinu klíče, no jasně, to myslí ne trezor, ale myslí i ten vstup do laborky, nejspíš. A pak ta prasečí farma. Teď tam jsou stalkeři? Tak možná, že by vůči nám nebyli nepřátelský. A ta brána? Vede někam pryč. Okej. Ještě měli nějakýho Feregu, ale ten tu není. Možná ho dostali banditi. Tak jo, držte se chlapi, dávejte na sebe majzla a já se půjdu podívat banditům na zoubek. Tak fajn, nabral jsem tady z těch týpků pár tajných oblastí a půjdeme se podívat, jak pronikneme vlastně do té fabriky, abychom tam našli toho její šéfa Borova. Tady máme teda jednu možnost a to je trubka. Asi to vypadá líp, než tam jít prostě hlavním vchodem, jo? Než tam zazvonit a čekat, co se bude dít. A pak tady ještě jeden, a to je nějaký tunel, když to taky může znamenat spíš východ, než jenom vchod. V každém případě necháme tam ty dva naše kámoše z povinnosti. Půjdeme se vydat k té trubce. A cestou budeme samozřejmě sbírat tajné oblasti. Jedna je přímo tady. No, nebude to pochopitelně bez rizika. Doufám, že u toho nezajiskříme. Bude to určitě někde v tom autě. A tady nějaký trezor. Jenom jeden artefakt, ještě celkem slabý. To jsem teda čekal, že to bude lepší. Pojďme dál. Pak jsou nějaký skrýše tady, ale to už je trochu mimo naši trasu. Teďka by to chtělo dostat se sem. Tajná skrýž pod křížem. Tak to zase bude památník nějakého tuhýho stalkera. Ale tady vidím, jak tu krásně bliká artefakty. No tak ty si nejdřív musím přivlastnit, jo, to by jinak nešlo. Paráda. Taky. Jo, a tamhle je ten kříž. A sakryž. Ty anomálie a radiace je proti. Nechtějí nám dovolit vstoupit. Nic moc. Jedna slabá lékárnička, pár obvazů a ubohý artefakt. Za tohle všechno. Se pomalu blížíme. Můžeme se podívat na tu fabriku hezky z dálky, jak to tam vlastně vypadá. Jo, možná by nebylo špatný provést průzkum dalekohledem. Mají tam věže a na nich nějaký další banditi. Tamhle nějaká velká cílová budova. Je to celý obehnaný zdí. Znamená, že nepůjde se tam tak snadno dostat. Dáme další věž. A tady u nás ještě jedna. No, ten by se mě mohl všimnout. Ten bude asi dělat problémy. A tu trubku, tu vidím tamhle dole. Kdyby to chtělo, aby ten týpek tamhle z té věže někam odešel. A já mezi tím nenápadně proklouznu do té trubky. Doufám, že to klapne. Krucinál. Tohle osvěžující radiační koupel.
No, ale jsme tu. Takzvaném antirad. Tak první část naší akce je hotová. Teď ta druhá, to bude těžší. Musím najít Borova a sebrat mu jeho klíč. Neřekl bych, že nám ho dá dobrovolně. Tady pokračuje kanál, ale tam to asi nikam nepovede, když to tohle vypadá jako východ. Protáhneme se rovnou. Na radaru už nám skáčou nepřátelé, okolo je 6 osob. No. Tak konečně se ke slovu dostane naše nová útočná puška. Doufám, že si bude dařit je přemluvit. A myslím, že tohle je docela výhodný postavení. Tady tudy, když po nás půjdou, tak nemají šanci na tu dálku. Máme kam ustoupit, máme se kde krejt. Co do toho dáme? Tak rozdrhnul mi. No ale někde tam je. No nic, půjdem na to druhýho, ten je tamhle. Tak poles. No tak jelej. To musí takhle hloupě stát. Ach jo. Ale. No tak koukej, vystrčit hlavu, ty prevíte. No konečně, už se válí, už dokonce padá. Jo. Hezky se proletěl. Jak to vypadá uvnitř? Není tam pořádně vidět. Ty okna jsou moc vysoko. A tohle nám pomůže. Tak. Je tam... tam nákladák, ale vypadá to tam prázdně. Je dobře. Tamhle je další věž. No jo, tak jdeme na to. Určitě tam bude jeden. A je po něm. No, někdo po mě střílí a já už tentokrát nevím, kdo to je. Aha. Ty hlavní budovy se ozývá střelba. Zatím si tuhle tu zbraň nemůžu chválit. Je to zbraň. Musíme ho nějak obejít. Tamhle je. Jo, myslím, že má dost. No fajn. Vypadá to docela sluště. Pěkně jsme jim to nandali. Určitě jich tu bude víc. Ale prozatím dobrý. Tady je sklíž. Nějaký bedny. Artefakty. Jo, ale spad mi dolů. Musím pro něj. Tady dokonce granát. Dobrý. Tak, co ten artefakt? Kde pak ho máme? Tady. Pořád tady slyším hulákat nějakého banditu.
Tamhle nahoře, na tom spojovací můstku. Teďka je uvnitř. Teď prošel. No a teď už ho nevidím. Budeme muset asi počkat, až se jde dolů. Zatím budeme dál prozkoumávat. Pak je na korbě nákladňáku a prázdno. A dole se to hemží anomáliema. Tak to radši opatrně. Tak co, už slez? Je venku? Tamhle o tamtáč, jo? Ale... pořádně tam není nikoho vidět. Tady se valí artefakt, jen tak. To je dobré. Ty mají jámu. A máš to. Je tu nějaký z povinností? Možná to je právě ten, který se ztratil. No, teď už se našel, no. Ale má to spočítaný. Banditi ho dostali. Tak, někde tady je další úkryt. To by mohlo být tady dole pod tím nákladňákem. Jo, je tam bagl. Lékárnička, artefakt. Tady, jak jsi zahynul. Málem jsem dopadl podobně. Tohle to vede. Jsou tu nějaký bedinky. Jo, chtělo by to nějaký použít a vléčit se. Je dobře? Tak, to tu vypadá. Je prázdno. No tak, jak má teda štěstí. Hej, bandito. Je to. No, čeká nás ještě tamhle ta budova, pak tamhle ten tunel a hlavně tahle ta velká cílová. Kdyby byly v těch oknech, tak tady budu jako na střelnici. Nejprve se ale se běhneme podívat dolů, protože tady jsou nějaký další tajní oblasti. A hlavně by něco mohly mít tyhle ty. Tak to vypadá, že nic zajímavého nemají. A teď ty tajné oblasti. Jedna by měla být někde... někde tady. O, tady je to sama anomálie. To se mi moc nelíbí. Je tam artefakt, takovej průměrnej. Masová kulička. No, dobrý, ale ještě je tu jedna tajná oblast. A to je někde asi tady dole. Jo, trezor. Teda, tam je nějaká bouchačka, ale teďka není čas si prohlížet. Protože tady se to jenom hemží radiací. Pojďme rychle pryč. Vylezeme na věž. Dáme se rychle do kupy. Takže antirád a lékárna. Tak co jsme to našli? Našli jsme silnější tyhle ty ACPčka. To je super, ale taky nějakou bouchačku. Tudle. Sypte
Model vyvinutý v 75. roce, ale stále oblíbený po celém světě. Zásobník má malou kapacitu, ale zbraně absolutně spolehlivá. Další výhodou je použití silné ostřeliva Kora. Jo, používá to vlastně stejnou munici jako tohle. A koukám, že Kora je méně přesná, je slabší. No, tak to je jasný. Máme novou pistol. Takhle vypadá. Jo. Na 7 nábojů, ale bude to stát za to. Koukám, ten měl na AKčku optiku. My teda taky tu máme. Dostali jsme ji za ten úkol ohledně pomoci těm vojákům povinnosti. Často používaná sovětská optika. Tím, že aktuálně nemáme žádnou zbraň, na kterou bychom tu optiku mohli dát. Ten náš samopal, nebo teda spíš útočná puška, ta už přímo optiku má. Aha. To ne, tudy to neprojdu. Tady tudy zpátky. A jo, už je to v pořádku. Jen se ještě zbavím ty zatracení radiace. No, takže situace je taková, že venkovní část areálu máme projitou. Tady je už jakoby východ před bránou, tak tam to zařídíme potom. To mě teda překvapil. To jsem vůbec nečekal. Kde se tu vzal? Tady má ještě maringotku. Jsou tu nějaké bedinky. Antirát, dobré. O, dokonce vesta žoldácká. No je to pěkný, ale ten náš stalkerský oblek je přece jenom lepší a pořád má dost dobrou kvalitu, takže tuhletu zbroj si brát nebudu. Nabijeme si, připravíme se a musíme se nějak dostat dál. Do té velké cihlové budovy. Tam to bude nějak pokračovat. Takže nejspíš tudy. Jo. Tak. Teď tady nahoru. Vidíme si na ně. Jo, tamhle to je oblast před tou továrnou. Je tam nějaká benzínka nebo co to je? Taky se na to potom půjdeme podívat. Ale nejprve Borov. Nesmíme ho nechat čekat. Je to tu ale docela prázdný. Zrysovali nás! Šuter! Máme společnost! Něco tam hulákal. Ale vůbec nevím, odkud to šlo. Jestli tady, nebo tady zpátky. Jde tady by měl být další úkryt. A to může být klidně dole, na tom dvorku. Podle ikonky na radaru je někde tady přímo vedle nás nějaký neutrál. Hezky se proleď. Jo, strážit na věži to může být pěkně riziková práce. Náhodou přepadnete a jste v maléru. Vejš už to nevede, takže se půjdem podívat níž. Tady tudy, ne? Kruci. Já to do mě našel bročkou. Sakra. To se mi teda špatně povedlo. To jsem nečekal, že na mě takhle vyskočej. Takže ho nevím, lékárna. A máš to. Pomsta byla sladká.
to vypadá, že tady jich bude docela dost. Srysavaj! Vezadu. No jo, tady byl ještě jeden průchod. Kruci, já jsem vůbec nevšímal, nebo co? Tak teď jsem se nechal málem naprosto jednoduše a hloupě zlikvidovat. Ach jo. Kranty všem! A znova. Ty banditi sice zdaleka nejsou tak odolní jako vojáci z Agropromu, ale používají bročky. To znamená, že na blízko, když mě překvapí, tak to bolí. A hodně. Kdo tady po mně pořád střílí? A už to bude. Jo. Podle ikonky na radaru se blížíme k cíli naší cesty a to by měl být Borov. Tamhle je. Je konec Borové. Ale tady se pořád střílí. Aha, tamhle dole pod schodištěm byl jeden. No jo, tak teď už je mi to jasný. Stvaly to stvá, jumba! Tak když už jsme tady dole, tak to tady do prosku máme. Jo, tady nám chrápali. Ale vypadá jako nějaký sklad. Teda, tomu říkám zásobička. Co tu máme všechno? Bedny jsou prázdný. Chleb, ne, to je obvaz. Nějaký náboje, dobročky, ale to nepotřebuju. Co je tohle? To vypadá jako granát. Ale ne takovej běžnej. Granát pro granátomet GP25, integrovaný granátomet Tunderu a revolverový granátomet Bulldog 6. Tak to nevedu, ale do budoucna se to bude hodit. Nějaký náboje, do pistole nebo do čeho, ale to je úplně ty základní, to nepotřebujem. Náboje do AKčka, vesty banditů. Roldácký oblek, tak to taky nechci, ten náš už je sice slabší po těch zásazích z bročky, co dostal, ale pořád je dobrý. Tady jsou nějaký léčení, to vezmu. Pak tu máme hromadu antiradů, to je super. Váží strašně málo a jsou hodně cenný, takže kdybych je nevyužil, tak je můžu prodat. Pak tu máme nějaký zbraně, tyhle ty sompaly, malý AKčka. Tím to končí. A tady, tak tomu říkám zásoba, aspoň víme, co tady ty banditi rádi dělali, když je večer a zima. No, ale já bych potřeboval někde sehnat náboje do téhle zbraně. No, ale asi není moc pravděpodobný, že tu najdu, co? Tak to vypadá, že za chvilku se bude muset vrátit k používání AKčka. Ale to je ještě nějaký podzemí. O, tady je to velké. Ale. Hej, stalkere, pomoz mi! Otevři dveře týhle zatracený celý. Když oni jsou... Ovládání je na zdi. Když oni jsou... Jo, na zdi. Jo, to bude tohle. Výborně. Díky, brácho. Fakt jsi mi pomohl.
No, to bych řekl. Borov nasbíral spoustu věcí, má kus klíče, no to víme. Proto ho taky hledáme. Ale kuž, dostat se k Borovovi teď už je celkem sladné. Ještě se nerozkládá, takže ten smrad nebude tak velký. Takže myslím si, že dostat se k němu žádný problém. Tak, to jsem rád, že jsme toho týpka z povinnosti zachránili. Já jsem se bál, že to byl ten venku. To tam byl mrtvej, ale naštěstí to byl tenhle. To by nám možná tam ta banda měla ještě poděkovat. To už je druhý člen jejich skupiny, kterýho jsme zachránili. Nebo jsme se na tom aspoň podíleli. A teďka pojďme nahoru. A mrkneme se do kanclu Borova. Co pak tam vlastně má? Tady jsou nějaký skřínky. Tváří se zamčeně, ale můžu přes ně sbírat věci. To je divný. Možná by to šlo nějak otevřít, ne? Třeba tohle. No, a už to můžeme přímo otevřít. Přelíme do zámku a je to. No ale on je to tak hloupě udělaný, že je možný ty věci sbírat jakoby přes ty dvířka. Tady nic. Tady nic. O, tady se mi to líbí. No vidá, a pak že tu žádná munice do té zbraně nebude. Máme dál. Co je to tady dole? Aha, to je hrneček. To je. Tohle se otevřít nedá. Leba. Lechovky. Nic. A konzervy. No ale nemusíme brát všechno, jo. Více bychom něco pojíst mohli, to je pravda. Dáme si pár konzerviček. Ale zase to nepřeháníme. Tak a teď kancelář Borova. Juj, má tady granát do granátometu. Na silnější munici AKčka. Abychom si vzít mohli. Dál. Nic. Tak na tohle nějak nemůžu. No ale stejně. Je možný to sebrat. On měl normálního kalacha. A máme ten klíč. Výborně. To jsme potřebovali. Tady ještě dětní párek a chleba. No teda. Jej, silnější munice do té naší parádní zbraně. Takže máme zhruba 170 kousků. Normálních i silnějších. No to je prostě paráda. Ale tady můžeme nechat. Tak. A další část naší akce je hotová. Máme klíč od Borova. Takže teďka bychom mohli navštívit laboratoře. Najdeme cestu ven. Tak se mi to podaří. Tam se bál, že sletím až dolů. Zklamání. Já čekal, že tam tutově musí něco bejt. Když dal takovou práci, jsem nahoru vyšplhat. Takže můžeme zase dolů. Ne, skákat dolů nebudu. Je to sice zkratka, ale to mi za to nestojí. A tady jsou ještě toalety. Ale zdají se být naprosto prázdný.
bedinka. Jo, výborně. No. Tady někde by měl být ten ukryt. To bude asi tady, doufám. Jo. Pěkně, hnedka dva artefakty. Vůbec není špatný. No a my tady taky na tomto místě plníme ten úkol pro toho vojáka povinností z báru, že mu máme sehnat zbraň, kterou mu banditi ukradli. Ale jak je vidno, tak tady žádná zbraň není. Přestože tady je ten ukazatel. Tenhle ten úkol je poměrně nechvalně prosulej tím, že je naprosto špatně udělaný. Totiž a taky koukám, že ten mod ho zas až tak výrazně neopravil. Protože ukazatel úkolu nás zavádí sem, ale ve skutečnosti tu zbraň bude muset hledat někde úplně jinde. O tom se ale povíme víc, až to bude nějak aktuální. Teďka, tamhle je. Tak. Teďka se potřebujeme nějak dostat pryč. A uděláme to tímhletím tunelem. Nakonec tady máme značku. Tak, pojďme dál. Jo, tenhle ten tunel by nás měl spolehlivě dovíst ven. A máme nový úkol najít vstup do laborky. Budeme na to ale pospíchat, protože tady ještě hodně míst, kde by mohly být nějaké užitečné věci. Jedna přímo tady, ale já tu nic nevidím. Leda by to bylo tohle. Ne, počkat, tady to je. No, to je docela pěkně schovaný. A zase řádí radiace. Tak, a jsme v toho venku. Pukneme do sebe antirát a nějakou lékařičku. A podíváme se na zbylý tajný oblasti, které jsou tady po okolí. Věcí. No. Teďka máme tady tu kůlku. Je to vypadá bezpečně. Nikde nikdo. Hoří, no. Těším tady štěkat psy, takže tak úplně bezpečný to nebude. Máme tu od někoho zprávu, pomoc, umírám. Ten je na tom asi zlé. Psi nedělá srandu. Měl by být někde v této budově. Jo, zkusíme mu pomoct. Vám, že ještě chvilku vydrží. Protože ho nemůžu najít. On bude asi nahoře. Tady je tu jeden tubek. Krucinál. To snad ne. Takže obvaz. Lékárna. Ty žiješ? Doufám, že jo. Parma jižně odsaď, jo? To je ten prasečák. Prodávají prej Gauss pušku. To sice nevím, co je, ale pokud je to levný, 8 táců, to by mohlo být dobré. Tak jo.
Tak si to tu užívej. A doufej, že tu není víc těle těch bestí. I když koukám, on má v úmyslu jít někam jinam. Říkám, že bychom ho možná mohli následovat. Pokud tam někdo prodává nějakou zajímavou bouchačku, tak by stálo za to jí mít dřív, než půjdeme do laborky. Tak jo. Tedy za předpokladu, že míří právě tam, kde jsou ty, co to prodávají. No, budeme doufat. Tak počkat. Ty míříš někam úplně jinam. Ta farma je přece tady. Teda, artefakty se tam kutály ze svahu do té bažiny. Tak to je musí mít rychle vylovit. Pěkně. Evidentně mu nevadí se trochu namočit. Je to krásná procházka krajinou. Jen škoda, že ta krajina se vás snaží zabít, ale jinak je to dobrý. Myslím, že už tam budem. Tamhle už vidím nějaký budovy. Tak tohle už asi dojde sám. Já si tady udělám menší odbočku a stavím se v té skrýši. To je tady po okolí. Dobré, dokonce artefakt. A hlavně lékárničky. To hodí. Tak tady jsou ty stalkeři. Je teda pravda, že ten chlápek odpovědnosti nás před nima varoval. Ale tak to bude asi jen kvůli tomu, že nejsou součástí stejné frakce. Oružie ubral? Odejdi-ka odsuda podalše, mužik. Oružie ubral? Odejdi-ka odsuda podalše, mužik. Ствол на плече, мужик. Hele, klídek. No, jak tak nad tím přemýšlím. Vejít dovnitř. Podle radaru je tam nějakých 8 lidí. Kdyby se naštvali. Tak radši si prozatím nechám zajít chuť. Zkusíme to spíš, až půjdeme zpátky. Jo, až půjdeme zpátky z laborky. No, protože potom už nebude potřeba, abychom byli jakoby co nejlépe vybavení, protože to nejhorší už budeme mít za sebou. Tak potom budeme moct prubnout, jestli jsou čestní a opravdu prodávají bouchačku, anebo je to nějaká zatracená past. Třebu oko Flaxy. Barman z baru ho hledá. Jenomže ho nemůžu najít. Tady je někde další úkryt. A pořez. Artefakty dva. Velmi dobře. Velmi dobře. Tak, a další skrýše jsou v té bažině tady. Ach jo. To byla skvělá trefa.
Bude to někde v tom autě, já už to vidím. O, tam je věcí. No, bereme to, ale za chvilku budu muset vyhodit nějaký předměty, protože už to sebou táháme strašně moc. Radiace, můžeme si ji zbavit. Jeden úkryt by měl být tamhle na tom ostrově. Ne, tak je to až tady. Potka. To nám teďka stačit nebude. No tak, on jen pryč. Nemůžu se hýbat. No jo, my jsme zatížený. Kruci. Tak dost, takhle by to nešlo. Onem, musíme se zbavit ty radiačky a taky nějakých předmětů. Něco tu vyházíme. Máme tady náboj do bročky, to je úplně zbytečný to sebou tahat. Máme tady hromadu nábojů, těch silných do kalacha, ale takových nábojů to fakt jako nemá cenu sebou mít. Pak tu máme tohle, to můžeme taky vyhodit. Máme tu i silnější munici, no jo, ale to je prostě do té slabé pistole, jo, takže jako tu už co to budeme používat. I když je to silnější munice, jo, hezký, ale je to pro nás jako zastaralý. Totéž platí o munici do toho samopalu. Vypru. I když je silná, tak ten už prostě nemáme a nejspíš používat ani nebudem. Tak, teďka by to chtělo se nějak zbavit tohle, ale ne všeho, protože za chvilku nám dojdou náboje do ILka a já pak čekám, že se vrátím k AKčku a potom se tahle ta munice bude jako hodit. Takže zatím to asi necháme na pokoji a půjdeme se podívat dál. Pořád tady na severu jsou ještě nějaký další skrýše. Tím by chtělo začít dřív než počkat. Jo, to jsou ty banditi, já jsem se bál, že tam jsou ty tuhý členové povinnosti. Ale ty asi někam odešli. Bylo by škoda, kdybychom jim pomohli a oni potom stejně sejmuli nějaký banditi nebo mutanti nebo něco. Takže skočíme zpátky na benzinku a podíváme se o těch tajných oblastech, které nám tady ještě zbývají. Hele, tady se jen tak poflakují artefakty, to je paráda. Mělo by to být někde tady nahoře. Jenom nevím, jak se tam dostat. Tohle nevyskočím, ale tak někde tady přece musí mít schůdky. Jo, tak asi ne. No, tady lidi. To je docela krize, jak se tam dostat? Tak počkat. Půjdeme na to jinak. No jo, ale tudy se tam nedostanu. Tady by to šlo. Daruje mu život, ale jenom proto, že mi utek. No. Doufejme, že to bude stát za to. Tak, je to tady. Je to přímo tady. No, je tam jeden artefakt, pár obvazů a takových zbytečných věcí. Ale ten artefakt se docela hodí. A ještě štěstí, že i když ta hra se tváří celkem jakoby realisticky, tak ty pády moc reální nejsou. Přežijete pád z velký vejšky, aniž by vás to zranilo. V reálu bychom si minimálně zlámali nohy. Ale ne, zase radiace. Proč ty úkryty vždycky musí být v místě, kde je to prostě nebezpečný? Kruciš. Onem, antirad. Další úkryt je přímo tady za tou fabrikou.
Někdo tady u toho smrku. A tady je bágl. Konzervy a náboje, který nechci, no. Ale hlavně... Teda... Kde se tu vzal bandita? Byl nějaký přeživší z té fabriky. On nás pronásledoval až sem. To zase vláčí moc, takhle by to nešlo. Musíme vyhodit něco dalšího. No jo, ale co to bude? Dobře. Tak tady vyhodíme všechny konzervy. To nám pomůže. Tam tohle, vyprat, zahodit, pryč s tím, už je zastaralá zbraň. Tak řekl bych, že to máme celkem projitý. A můžeme se teďka zaměřit na tu budovu vstupu do laboratoří. Tady cestou pobereme nějaké artefakty, protože ty se dají výhodně prodávat. No, podíváme se na to. A je, tady si zabojujem. Velku jsem myslel, že tady to bude prázdný. No, teď už si to nemyslím. Tak dobře, dáme se do toho. Tohle noční vidění fakt nesnáším, ale do takhle velkých prostor by to docela hodí. Ale... A tu jsou další. Měl jsi venku, nebo uvnitř. V každém případě nevidějí mě tu rádi. Taková smůla. A já jsem je šel jenom navštívit. To mám dost. Si radši budu svítit na cestu baterkou. Zdá se, že banditi u sebe nic zajímavého neměli. Ale víme, že někde tady dole je tajná oblast. Mělo by to být až někde na kraji. Tak tam slezem. Tady ještě krabička. Prázdná krabička. Je to... Aha, ono je to až někde tamhle. Já tam teda nic nevidím. To najdu. No jo, jsem vedle toho a pořád tam nic nevidím. Tady by to bylo zastrčení někde dole. Mně zdá. Ne, tam nic není. A tady dole? Jo, tady to je. Aha. No vidím. Konečně to máme.
to nějaký další banditi. Už dorazili. No, to je dobře. Vystali si frontu a teďka na ně přišla řada. Tak by to měli ocenit. A neměli by se mi moc bránit. A už tu zase nikoho nevidím. Je to prázdné. Kdyby měl být nějaký úkryt. Nevidím ho. Nicméně mohl by být taky nahoře. Zkusíme najít nějaký žebřík. Kde je žebřík, ale dolů. Dobrá si cesta do té laborky, ale tam ještě nechci. Nejprve to tady musíme vyčistit a prozkoumat. Protože tady jsou nějaký ty ukryty. A byla by velká chyba je minout. A tady to půjde, tady je schodiště. Juj. Někdo si sem schoval sváčů. Jak to vypadá vzadu za barákem? Velkem klidně. To jsou nějaký krabice. Pochopitelně prázdný. No, a ten úkryt je... Ten musí být opravdu někde nahoře. Takže půjdeme na to schodiště. Teda, já myslel, že tu bude už tak jenom jeden. Ano, jich je víc. No ale... Tak moment. Tam se nedá normálně vylíst. Jo, je tam cesta, jasně, ale... Frejra povalili! No to tady pořád huláká. Mám jiný nápad, jak se dostat nahoru. Au! Aha, nápad ztroskotal. Smotrite, kto k nám kolesa katit! No, aspoň něco. Není tu nějaký velký okno, kterým bychom se protáhli dovnitř? Samozřejmě, že není. Rucíš. Au. Dobrá, tak já to zkusím ještě jednou. Ale tohle by si opravdu měli opravit, jako jo, co je... Jak mám potom je vlíst? Možná by to šlo, kdybych šel po zábradlí. Mi přijde trošku divný, protože zábradlí je takový dost příkrý. Ale... O, jo. A jo. Teda, to byl hotový cirkusový akrobatický kousek. Ale jsme tu. Spousta věcí. No jo, náboje do kalacha, ale to nepotřebuju. Tak a můžeme jít dál. Ačkoliv to vypadá, že to tady už na střeše moc není. Ale je tu žebřík dolů. No neříkejte mi, že sem bylo možné se dostat, aniž bychom lezli po tom zatraceným zábradlí. Ach jo. Tady bude ten úkryt, jasně. Jo, je tam spousta věcí, ale většinu z toho vyhážu. Protože už zase máme strašně moc velkou zátěž. Tak. To nebyl moc chytrý bandita. No, takže jsme dole, no. To se mi teda fakt nepovedlo. Ale nevadí. Máme to projitý. Teďka by to chtělo už akorát najít vstup do laboratoře a jít na to. To hlavní je přímo před námi.
Ať už nás tam dole čeká cokoliv, pravděpodobně to bude to nejtěžší v rámci tohohle úkolu. Jo, je odemčíno. A teďka jdeme pro ty dokumenty. X18 je tady. No. Jsme na recepci. Teda. Levicující hrudní koš jsem ještě neviděl. Ne, to není hrudní koš. Ten zůstal dole. Au. Tady se valí nějaký tuhej. Hele. Teda. Dobrý. Tak nahoru to půjde. Co to sakra? Tady se dějou nějaký divný věci. Tu dveře na kód. No ale kód neznám. Mohlo by to být třeba 1, 2, 3, 4, 5. Škoda. A přitom je to velice oblíbený heslo. Fakt. Vida, vida. Tady taky. A dole další. Až teda na tu radiaci, ta moc přátelská není. Bedna pochopitelně prázdná. Tak rychle, antirad, lékárna. Anomálie je úplně roztrhla tu zeď. Čatní skřínky. A energiťák. Fajn, tak se podíváme, co pak je uvnitř. Granáty. No ještě by to chtělo najít ten granátomet. Byl kalach. Teda, tam byla nějaká zbroj. Ale to je super. To je velmi dobré. A taky koukám, že ten kalach má granátomet. Super. No, tak necháme si jenom ten vylepšenej. A granátomet případně připojíme na něj. Jo. No a co ta zbroj? Oblek Monolitu. Stalkerský oblek z frakce Monolit. Jsme myslím ještě ani nepotkali. Výrobce není znám. Ochranné vlastnosti jsou mírně horší než u vojenské neprůstřelné vesty. Vnitřní struktura je podobná populárnímu obleku neutrálních stalkerů, který kombinuje neprůstřelnou vestu a protiradiační oblek. Poskytuje dobrou ochranu před střelbou. Úroveň ochrany před anomáliemi je nízká díky absenci systému filtrování vzduchu. Tak uvidíme, jestli je to lepší než to, co máme. Jo, výrazně lepší. A co noční vidění? To nemá vůbec. No, nevadí. Tak super, máme novou uniformu. Ruci. Co to bylo? Co to je? Noha svorka z něj vypadla.
No. Tak, takhle vypadá náš nový buták. Nějaký výzkumník. Skvěle. Jsem rád, že jste obdržel přístup k druhé úrovni. Alespoň zjistíte, co se v naší laboratoři děje. Váš přístupový kód je 1243. 1243? Tak koukám, že jsem nebyl daleko od pravdy, jo? 1, 2, 4, 3, to je skoro jako 1, 2, 3, 4, 5. A ještě mě zajímá, jestli dokážeme nějak obejít tam tu chodbu. Tady se opravdu dějou nějaký divné věci. To není normální. Sakra, je tam nějaká divná anomálie. Vypadá to, že si jen tak poletuje vzduchem. Čupneme tam granát. Ten se rychle postará o ty bedny. A potom vyžbíráme, co vypadlo. A ten granát už neuspěl. Prázdný inventář. To je to úplně zbytečně. Jsem ho ven. Poletující ohnivá anomálie. Čím dál lepší. No hurá. Jenom nevím, jestli je to opravdu důvod k radosti. V dolním poschodí to může být ještě horší než tady. Níž už to nejde. Co to? Někdo po mně hodil plechovku. Au. Tam normálně straší. To se mi nelíbí. Au, to bolí. Další kód. Ten bude nejspíš jinej. Co se to tu sakra děje? Tady je nějaký duch. A další. Tak dost. Poltergeist nějakej. Uj, je to hnusný. A pořád tady po mně někdo něco hází. Tady je další, další. Uj. Opak ono to ještě neskončilo. Kolik jich tu ještě je? Skřínky. Jsem na suchu.
Došly mi náboje. Skoro. Budem pootevírat, jestli tu něco není. Se vrátěj. No. Jo, je tu něco, ale... To vrací. Tak jo, jdeme na Kalacha. Granátomet, ale teďka není čas připojovat nějaký granátomet. Tady si normálně poletují duchové, hází po mně plechovky a jako v pohodě. Jo, tak to bychom měli dalšího. Ale kolik jich tu ještě bude? Tady se otřásá země. Dobře, připojíme si granátomet. A optiku. Oh, někdo po mě něco hází. To ještě neskončilo. To, že se tady chvěje celá země. Tady se jde někam dolů. Tady vlastně taky. Možná je to hloupost, ale mně přijde jakoby to byly kroky. Jakoby tady někdo chodil a asi je fakt hodně těžkej. Konečně to ale vypadá, že jsme dostali všechny poltergeisty. Jenom pořád nevím, co dál. Ne, tak ne. Ještě jeden. A, tě naučíš, Mejde. Jo, tam je věcí. Tak jo, vezmem si to. Ale pravdou je, že už jsme přitížený. Chtělo by to se zase něčeho zbavit. Vlastně bychom se mohli zbavit to obleku. Akorát se říkám, že by se dal fakt parádně prodat, kdybychom ho dokázali dostat až k nějakému obchodníkovi. Takže na jednu stranu mě spíš láká zbavit se něčeho jiného. Například bychom mohli vyhodit tuhle tu pistoli. Ačkoliv je taky pravda, že váží jenom kilo. Ale dobrá, vyhodíme ji. No, jenomže pořád toho vláčí moc. Tak co bychom mohli udělat? Máme tady hromadu těch obvazů, to je zbytečný, sobových vláčet 60. Něco zahodíme, no ale to budu vyhazovat po jednom, to taky není zrovna dobrý. Aspoň tak. Prostě abychom mohli normálně běhat.
se mi zdá, že moc možností tady nemáme. Vlastně jenom jednu. Že budeme se dostat tady dolů. Někde tady bylo to schodiště. Kde to je? Jo, tady. A doufat, že tam něco bude. Připravíme si granátomet. Tohle se mi nelíbí. Uj. Co to sakra? No ty seš ale hnusnej. Nic hnusnějšího jsem snad ještě neviděl. Je tu dost velký. To dá problém to všechno prozkoumat. Ale snad už to nejsou žádní další bubáci. Tyhle ty úplně stačí. Já tam nahoru nevyskočím. No ne, no tak, já se tam nechci... No tak. Já se tam nedostanu. Dobře, tak třeba v těch bednách nic není, jo, ale tak... ...zničíme je a zjistíme. Je to tak, ty bedny jsou prázdný. No, možná tak úplně prázdný nebyly. Vypadá to, že se z nich vysypaly nějaký artefakty, ale naštěstí spadly dolů, takže jsou naše. No tak jo. Doufám, že to nezapomenu. 9, 5, 2, 4. Raketomet. Ale zdá se, že už tu víc není. Počkat, ještě tamhle nahoře. Nějaká místnost. Lednička. Nějaký foto, to budou asi autoři hry. Ale jsem zase přetížený, tak dost, necháváme tady ten oblek. No ale prostě nejde. No jo no, ten raketomet váží 7,5 kila. To se není čemu divit, že nás tak šilně zatěžuje. Nechám tady i obvazy, nakonec můžeme se obvázat i lékárničkou. Nechám tady tohle. Tak. A už jsem zapomněl ten kód. Sakra, jak to bylo? 9524, nebo tak nějak. Nějaký neznámý artefakt. Ale nejprve ten kód.
Tak. A můžeme pokračovat. No nás tady dole ještě tak čeká. Jo, kdybych jenom tušil. Něco divného. No teda. Jsou nějaký malý ufonci, ne? Poltergeist. Někam zmizel. Teda, tady je věcí. Dokonce vědecký lékárničky. Kdyby bylo dobrý vzít sebou. Tady. Ne, ale to nepotřebuju. Další munice. Další hromady munice. A tady je prázdno. Ten poltergeist mě docela štve. Dveře se zavřely a hořej, to znamená, že nemůžu projít. Jediná šance je dostat se tudy nahoru. Uj. Vypadá to na útok šílených krysích mutantů. Проверить первый этаж. Группа 3, главный зал. 4 и 5, второй этаж. A střelec tomu bránil. No jo, ale... To znamená, že my jsme byli někde u něj, protože teďka se nám to vybavilo jako nějaká vzpomínka. Tady jsou ty lejstra. Oh. Teda to dalo práci je získat. Ale máme to. Teď už se jenom dostat v pořádku ven. Vypadá to, že to nejhorší je za námi. No, ale oddechnu si teprve, až budeme nahoře. Takže tady byly hnedka tři noví mutanti. A sakra. Bude to ještě dlouhá cesta. Máme tu armádu.
To je nějaký zatraceně tuhý. No, to je teda paráda. Ale ty šašci mi tu fakt chyběly. Nahoře jich může být ještě víc. Takže radši opatrně. Dolečíme se. Fajn. Už abychom odsaď byli venku. Pojďme. База я 034, мы над точкой. Понял, начинайте работать. 032, выбрасывай своих на крыше. Как понял? 032 принял. На крыше так на крыше. Označený. Na základnu banditu zaútočila armáda. Vstup na smetiště je zablokovaný, ale na jich vede stará cesta. Může se po ní dostat pryč, ale dej si vacha. Hodně štěstí. Jo, mám takový pocit, že to štěstí budeme potřebovat. Tady venku vlastně vypadá. Tam jich je. Ty modrý lékárničky, což se hodí. A pak jsou tady uvnitř. Ten ale měl dokonce dvě, to hnedka jednu použiju. Začíná se nám trochu rozbíjet ten maličkácký oblek, ale potom všem tady se není čemu divit. Tak to bychom měli. A jak to tu vypadá už? Venku před bránou jsou další, no to je paráda. A stejně tak by to chtělo ještě asi projít tu budovu a přesvědčit se o tom, že... Že tam už nikdo není. Ruciš. Dokonce mi už dochází munice do AKčka. Je to možný? Budeme muset tady někde sehnat nějaký další náboje, jinak to nepůjde. Takže něco poberem. Taky by teoreticky bylo možné získávat munici ze zbraní. Prostě vzít zbraň do inventáře, vybít ji a potom ji zase vyhodit ven. Ale to by bylo zbytečně dlouhý.
Tady dole už je to snad v pořádku, že jo? Nikdo další tady už není. Jo. Tady nahoře. Tady to musíme ještě dočistit. Tak si říkám, ty tamhle nahoře něco není. Jo, je tam nějaká krabička. Ale nemůžu tam skočit. Už jenom ta krabička mě jako láká, jo, já se tam chci podívat. A konečně. No jo, něco by tu mohlo být. Wow! Z toho se vysypaly nějaký hnědý náboje. Co to je za munici? Jeden mi spadl tam dolů, ale ho tam teď bohužel nevytáhnu. Škoda. Jsme to našli. Důrazná střela pro útočné pušky Tundr a Vel a... jsme ještě nepotkali a speciální snajperku Vintores používá podzvukové střely zvláštního designu, které dokáže prorazit většinu neprůstřelných vest na vzdálenost do 300 metrů. Teda co to je? To je něco mega. No a taky bychom se mohli podívat na ty dokumenty. Teďka konečně vypadá, že máme klid. Hromada vědeckých dokumentů, vzorce, popisy, diagramy. Tady máme ten raketomet, RPGčko. Granátomet vyvinutý v 60. letech 20. století, v armádních skladech jich bylo uloženo velké množství a odtamtud se nějak dostali do zóny. Mezi stalkeři je to velmi vzácná zbraň, kvůli velikosti a váze není příliš oblíbená, ačkoliv pro některé mise je nenahraditelná. Jenomže my do toho nemáme jediný náboj, vlastně jenom jeden, jenom jednu jedinou raketu, která tam byla už od začátku. Ale je to raketomet, ničeho takového se nemůžu jen tak vzdát. A když už jsme vlastně u toho, tak se podíváme, jestli tu seženeme i nějaký dokumenty, nějaký informace o tom, co jsme tu vlastně našli. Tady, podivný sen. Náš deník. Měl jsem podivný sen. V přítmí se objevuje obrovská černobylská elektrárna. Všechno vypadá míru milovně. Objevuje se jeden muž, vidím ho zezadu na pozadí elektrárny. Vítr začíná foukat. Najednou z elektrárny prchají na všechny strany hejna krys. Muž je stále otočený zády ke mně a střílí na krysy. Náhle někdo zařve střelče. Muž se otřese, na chvíli stuhne a pak pomalu kráčí ke mně, ale než mám možnost pohlédnout si jeho tvář, probouzím se. Co měl ten sen znamenat? Nejsem si jistý, ale mám pocit, že je to něco, co jsem kdysi viděl na vlastní oči. A pak laboratoře, no sakra. V laboratoři X-18 to rozhodně nebyla sranda a její současní obyvatelé, ani jsem nevěděl, že takové věci existují. Našel jsem nějaké dokumenty, moc jim nerozumím, ale obsahovaly technické specifikace pro Kajmanovovy emitory. A co je zajímavé, ty součásti měly zamířit do jiné laboratoře s označením X-16 a ta je nejspíš taky tajná. Jo, a navíc vůbec nevíme, kde je. Takže budeme pátrat po 16. Pak tady máme ty informace z těch PDAček ohledně hesel, operace Agroprom a tohle. To bude zajímavý. Takže informace z X-18. Šéf bezpečnosti. Včera se experiment téměř vymknul spod kontroly. Dvěma tuctům testovacích subjektů se podařilo uniknout a zničit dvě laboratorní místnosti. Naštěstí se výzkumnému personálu podařilo uzamknout se v horním patře. Dostali jsme rozkaz vyčistit hlavní místnost laboratoře. Během akce utrpěli 3 strážní zranění pokousáním. Snad budou v pořádku. Přál bych si, aby ten experiment brzy skončil. Včera jsme na testovacích subjektech vyzkoušeli novou modulaci psí emisí. Vypadalo to, jako by jim mozky prostě schořely. Nedovedu si představit, jak by taková emise působila na lidi. Zkoušeli jsme všechny typy emisí a výsledky odpovídají hodnotám z ostatních laboratoří. Experiment může být nyní požadován, spíš považován, za dokončený. Předpokládá se, že během týdne budeme připraveni provádět experimenty na větších stvořeních. Jo. Jenomže...
ať už zjistili cokoliv, tak přijde mi to takový jako neúplný. Možná, že víc informací bychom sehnali v laboratoři X-16. Jenomže vůbec netušíme, kde by mohla být. No, teď to nemusíme řešit, jo, zatím to není naše starost. Naší starostí teďka je dostat se živý odsaď. Venku u brány by ještě mohli být nějaký vojáci, takže opatrně. Zase, že už mají dost. Půjdeme dál, tak tu máme několik ukrytů. Ale ne, běží sem další. Snad je po všem. Tady to máme. O, 100 nábojů, takových těch lepších. Ale do toho samopalu. Jenomže ten už nepoužívám. No a potom máme nějakou tajnou oblast tady u toho. Půjdeme se na to podívat. Je to oplocení. Kdyby to chtělo trošku uvolnit místo v inventáři, jo, zase to vláčíme strašně moc. Chtělo by to najít nějakého obchodníka a prostě prodat mu to, co tady máme. Já si nemůžu moc dovolit něco vyhazovat, protože tu munici budu potřebovat. Vláčíme hodně munice do zbraní, které ještě nemáme. Jenomže to taky, to jako v budoucnu, až ty zbraně seženeme, tak potom to bude obrovská výhoda, že už je budeme mít čím ládovat. Teďka dva obukany a hromada věcí, no já to vyberu, aby ta skříž byla objevená, no a teďka to vyhážu. To samý pistole, vyházíme tu munici, možná bychom mohli vyhodit i nějaký granáty. Oni sice zase tolik nevážejí, ale není potřeba mít hnedka 4, 2 budou stačit. No, ale stejně jsme přitížení. Máme tady hromadu antiradů. Jenomže ty nevážej skoro nic, takže tím si nepomůžem. A že bych vyhodil nějaký artefakt? Jako ty vážej vždycky půl kila, jo? Takže jako na tom by se dalo něco ušetřit. Ale zase artefakt můžeme krásně zpeněžit. Aby možný vyšplat sem nahoru. Doufám, že mě tady nechytí nějaká anomálie, protože je to tady plný anomálí, ale něco tam fakt je. Tu artefakt, nějaký divnej. Kytara, nějaký, co to je, nějaký PDAčko snad. Už by to chtělo rychle ven. Uf. Ale něco jsme tam našli. Našli jsme tam kytaru. Dokonce ani nemá český popis. To bude asi nějaký easter egg, protože to se ani nedá použít. A to samý tohle, ruční rádio. Akorát nám to překáží v inventáři, jo? Ale tak jako zatím si to necháme. Je to taková zajímavost. Taky jsme našli tenhle ten artefakt, krystal, minus 30 radiace, no to je paráda. Vzniká, když se do anomalie vypalovači dostanou těžké kovy. A potom jsme taky sehnali někde tady. Máme ní korálky, neprůstřelnost, plus 5, no teda, to je parádní. Nemá to žádný negativní efekt.
Nádherný artefakt, dávej na něj pozor, má spoustu výhodných vlastností, no má jenom jednu, jo, ale je výhodná. Vědcům se zatím nic takového v laboratoři vyrobit nepodařilo, no tak je to jasný. Tohle musíme používat, to nám strašně pomůže. To je snad vůbec nejvzácnější artefakt, jaký jsme zatím objevili. Jo, kdybychom jich měli víc, tak to bude skoro jako kdybychom nosili nějakou další zbroj. A navíc, na rozdíl od zbroje, tak artefakty se nemůžou opotřebit, takže jejich vlastnosti fungují zkrátka pořád. No, co teď? Tady jsme hotoví, nikde že tu za žádný další tajné oblasti nejsou, takže půjdeme dál a přesuneme se do toho prasečáka. Tam nám ty stalkeři nabízeli prodej nějaký Gauss pušky, vůbec nevím co to je, ale zní to mocně. Taková puška by se nám samozřejmě hodila, jenom je otázka, jestli to není nějaký podvod. Protože přece jenom jako nabízet takovou zbraň za pár tisíc. Uvidíme. Kruciš. Koukám, tady bude ještě veselo. Ale máme tu nějakou další skrýš. Ta skrýš by měla být někde pod mostem. A tady. No, tomu říkám pěkně schovaný baglík. Dva artefakty. Dobré. A rychle antirad, než tady pojdu. Když se dokážeme dostat aspoň k nějakému obyčejnému stalkerovi, tak i tomu bychom mohli něco prodat, pokud teda bude mít peníze. Pes versus divočák. No, sázím na divočáka. Ale přijde mi, jako bych tady slyšel nějaký vrčení a je to hodně blízko. Takže sledovat ten epický mač teda opravdu nehodlám. Ale nemůžu tu žádný nebezpečí objevit. Tak, tady máme bránu prasečáku. Což o to, stalkerů je tu dost. Akorát nevím, jestli je to výhoda, nebo spíš nevýhoda. Jde o to, jestli tady opravdu máme očekávat nějakou past. Spousta věcí. Musíme teďka někomu z nich prodat nějaký předměty, abychom uvolnili místo. Skvělá bouchačka, jo? Gauss puška, jo? No teda. Za 8 kilo, nějak se mi tomu nechce věřit. Tak dobře, tady máš prachy. Říkal, že půjde proto, no koneč. Tohle smrdí. To smrdí takovým průšvihem. Dobře poslouchejte, Bile. Slyšel jsi kdy historku o Robinu Hodným a Gregovi Férovi? Tví prachy šly na krmení chudých. Zapomeň na to. No, nebyl teda moc dobře slyšet, ale slyšeli jste to, že jo? Prostě je to místní Robin Hood. Bohatým bere a na chudý kašle. Nejspíš, protože silně pochybuju, že by ty peníze někomu opravdu dával, někomu chudýmu. A kromě toho já jsem chudej, ne? Dobře, no, tak nejsme chudí, ale tohle si přece nenecháme líbit. Táhni, dokud seš ještě živej.
ruci. Se mi zdá, že tohle se neobejde bez boje. Táhni, dokud seš ještě živý. Ale klídek. To takhle něco vyobchodovat, ne? Já tady táhni, dokud seš ještě živý. Prodám ti nějaký veselý artefakty. No, vidíš. Táhni, dokud seš ještě živý. Náhodou nějaký jiný vstup tam není? Přitom jednomu z nich jsme zachránili život. Kdybychom ho nevyléčili, tak by ho u té benzinky sežrali ty upíři. Tak, a už to mám dost. Táhni, dokud seš ještě živý. Okamžitě vypadni a neměř na mě, cupane. Tak jo. Tak jsme je naštvali. Většina z nich jsou ubožáci, to zmáknem. Takový banditi k vám jsou aspoň upřímný. Ty hnedka dají najevo, že vás jdou okrást. Bez nábojů. Nevadí. Teď promluví naše pistole. Ale vypadá to, že už skoro ani nebude komu co rozmlouvat. Ten bude nejspíš poslední. Jo, tak nebude. Fajn, jak chcete. Je pár nábojů dokupy dám. Konec Robina Hooda. Ale měl nějakou mega vampír. No tak aspoň měl dobrý jméno, jo, jako vysál z nás prachy raz dva. A měl nějaký vylepšený samopal Viper. Tlumej. Jako můžeme si ho nechat, ale na nějaký používání to asi moc nebude. Pusta nábojů, to nepotřebuju. Prima. Tak myslím, že jsme tu hotoví. Žádná Gauss puška tu není. A je trošku škoda, že jsme museli sejmout i toho, kterýho jsme předtím zachránili, ale to naplat. Prostě řekli si o to sami. Chtěli hrát tvrdě, aha, a dopletli na to. No, horší je, že už opravdu skoro nemám čím střílet. Jenom pár nábojů, ale snad se nějak dokážeme probít k Sidorovičovi do kordonu a tam dokoupit zásoby. Aby nás tam dovízt tahle cesta. A tím vlastně končí tahleta epizoda. To znamená, že se můžeme rozloučit. Protože další putování zónou si necháme zase na příště. Už takhle to bylo tady v těch laboratořích celkem dlouhý. No ale myslím, že zajímavý. Hnedka tři nový typy mutantů. A dva z těch opravdu velice nebezpečných, když ten skákací, ten byl taky hodně nebezpečný. Ale ten velký a ten poltergeist, no, to už byli opravdu jako špičkoví mutanti. A radši bychom měli fakt padat, protože tamhle po vlci a kdo ví, co tam ještě je, já nemám munici. Takže lidi, končíme zase někdy příště u Stalkera. Zatím ahoj.